Na místa připrav. Pozor! A pojď Honzi, šlapej, šlapej, pojď. Pojď, makej. Super. Výborný Honzi, pojď, šlapej. Jej, drž to, pojď. Makej. Výborně jdeš, pojď Honzi, drž to. Super. A pojď po ní. Pojď, to je ono, super. Makej. Paráda Honzi, pojď, drž to. Hop. Pojď. A ještě jeden. Tak a vydechni trochu. Tak a šlapej, pojď. Karabinu. Paráda. A dlouhý ruky, pojď, pořádně se vohni k tomu. Pojď, tahej. Super. Výborný Honzi, pojď. Poslední. Super, šlapej, drž to. Výborně jdeš, pojď. Pojď a už to koulej, pojď a dlouhý kroky, koulej to, pojď. To je ono. A šlapej. Pojď, zrychli to, ještě můžeš. Výborný Honzi, super. Pojď, a nacpeš. Paráda. Aby ho. Super, jeď. Paráda, polož to a pojď dál. Výborný Honzi, dobře jdeš. Pojď. Pořádně si ho chyť a šlapej. To je ono, tak. A šlapej. Pojď. A delší kroky, pojď, zaber, delší kroky dělej. Pojď. A toč. Dobře Honzi, pojď. Paráda. Už je za půlkou, pojď, drž to. Pojď ještě metr, drž ho. Super, a pojď a rozběhni to. Pojď, zaber, máš na to. Rozběhni se. Pojď Honzi, rozběhni to. Tak Honza Soukal jde na poslední překážku do manieru. Hoď ju tam. No, tak zaber. Pojď, zaber. Ještě. Urvi to. Zaber Honzi, dáš to tam. Hoď tam tu nohu. Hoď ju tam. Ty vole. Honza nakonec zvolil ten žebřík. Pojď Honzi, super. Pojď. A nezahákni se tam. Super. Tak,